Čekáme na saxofon. Bude tu za chvíli. Trpělivost, přátelé. Víte, co se stalo? Nemohl jsem najít klíč od svý cely. Nesmějte se, správce hrozil, že vymění zámek. Tak co tam dáme dnes? Mississippi Dream? OK, raz, dva, tři, čtyři. Fantastický? Opravdu fantastický. Podívej tady o tvář, ty ramena, ten krk. Neuvěřitelná velikost. Konečně jsme ho našli. Díky vám. Jaké skvělé publikum. Co chcete slyšet teď? Musím s vámi mluvit. Promiň, nevím, jestli s tebou musím mluvit já. Pane Wonder, musíme s vámi mluvit, je to nesmírně důležité. OK, teď to vemte sami, hoši. Raz, dva, tři, čtyři. Že? Báječný. Pane Wonder, vy jste náš člověk. Myslím, že došlo k nějakému omylu, hoši. A prosím, snažte se mě pochopit, pane Wondre. Jsme obchodníci. Vážili jsme dlouhou cestu. $1,000,000. Správně. Kde jste mi nějaký chlapci předhodili pochybnej návod? Kolik? $50,000. Co jde? To vám nejsme oprávněni říct. Všechno se dozvíte od našeho šéfa v New Yorku. Ať už ten obchod přijmete nebo ne. Těch $50,000 si můžete nechat, pane Wonder. Nikdo je po vás nebude chtít zpátky. Při mým štěstí budu padělen. Takže co tomu říkáte, pane Wonder? No, říkám, že celá ta věc smrdí, ale myslím, že se ten smrad dá vydržet.